Tak jsme na začátku 1400 metrové školy před náma. Asi snad 6 km nebo 7, něco takovýho. Zatím neprší. Tak, jsme trošku vejš, asi na káku a 100 metrů zatím jenom. Ty schody budou prý až nahoru. Tohle to by mohly být nějaký hrůzky po zemětřesení. Co to je bolení. Someone his leg, please.